Pro Libora Holíka není nic nového, že vítězí v Dusan Areně. Dneska jsou to přesně 4 roky, co tady zvítězil s Jihlavou. Teď jste ale v těch správných barvách, předpokládám. Jo, tak už je to nějaká doba, co jsem tady vyhrál. Naposled s Jabloncem jsme tady bohužel prohráli 5-0, tak to jsem měl jiné vzpomínky, ale jsem rád, že to takhle dopadlo. Hráli jsme za mě, teda si myslím, super fotbal a i když to asi ovlivnila ta červená karta, ale super výsledek. Jste byl hodně agilní. Jak jste si rozuměl s Janem Kopicem na pravé straně? Úplně v pohodě. Kopy jde vidět, že to je fotbalista, takže jsme si vyhověli. Možná tam šlo vidět ještě, že nejsme úplně zvyklí, ale já jsem si to užil. První dojem z fanoušků? Jo, úplně super. Já jsem hlavně rád, že se hraje už před lidma a že mají konečně možnost přijít, takže já jsem si to fakt užil, ten zápas. Vy jste se neprezentoval jenom centry, v 660. minutě jste to zkoušel z poměrně úctivé vzdálenosti. Vy jste chtěl ten kanadský bod? Ne, tak o to ani nešlo. Já jsem to už měl asi na tu další nohu, že tak jsem se zkusil vystřelit, ale letěla sice možná přesně, ale byla pomalá.